Vítám vás u 22. týdne. Podle argumentu zdraví vás od mikrofonu Ilona Švihlíková. Začneme jako vždy zahraničními událostmi, nejprve stručný přehled. Musíme zmínit neštěstí v Itálii, kdy si pát lanovky vyžádal 14 obětí. Přičemž to vypadá, že provozovatelé vědomě znemožnili fungování záchranné brzdy. To je taková pěkná paralela k tomu, v čem žijeme. Tam už taky dávno nefunguje záchranná brzda, akorát se o tom stále mlčí. Letecká válka a problémy s běloruským letadlem, to je téma, ke kterému se vyslovil Oskar Krejčí ve svém pravidelném videorozhovoru s Veronikou. I když už tím trošku přetahuji do dalšího týdne, přesto nabádám, nezapomeňte si rozhovor poslechnout. Polsko chce dál těžit ve sporném dole turov a v Ženevě by se v návaznosti na schůzku ministrů zahraničí USA a Ruska měl uskutečnit summit mezi oběma prezidenty, tedy mezi Bidenem a Putinem. No a také o tom hovořil Oskar Krejčí v již zmíněném videorozhovoru. Slovensko začalo očkovat vakcínou Sputnik a Sýrie volala nového prezidenta. Ve funkci by měl pokračovat Bashar Assad. A nyní se pojďme na vybrané zprávy, které vyšly u nás na Argumentu, podívat podrobněji. Začnu článkem, který se týká placení za obsah novin. To je téma, které se nás velice dotýká. Stále více odborných zdrojů, ze kterých jsme čerpali, je nyní za platební zdí. A pokud na ně nechceme rezignovat, to, tak samozřejmě musíme za ten obsah zaplatit. Už to zdaleka nejsou jenom Financial Times a situace se stále zhoršuje. Napsali jsme, důvody pro přihlášení k odběru online vydání jsou složité a částečně ovlivněné faktory na straně nabídky, jako je množství kvalitních bezplatných zpráv. Ve Spojených státech a zejména v Norsku mnoho vydavatelů zavedlo placené přístupy, to znamená, že bude požádáno o zaplacení více lidí. Což možná zvyšuje pocit nedostatku a vytváří pocit, že by zprávy mohly stát za zaplacení. Motivací ovšem může být i snaha přispět k financování dobré žurnalistiky, jak uvedlo v půzkumu 52% respondentů v USA, oproti 39% ve Velké Británii. My platemní zeď zavádět nechceme, ale o to více potřebujeme vaši pomoc, protože nechceme být závislí na reklamě nebo na nějakých grantových schématech. Evropská unie žaluje AstraZeneku, to jsou konce, což, a to se tolik toho slibovalo od téhle vakcíny. A vakcína AstraZeneca byla vyvinutá spolu s Oxfordskou univerzitou v Oxfordu a je levnější a snadněji použitelná než konkurenční vakcína od společnosti Pfizer-BioNTech. Partnerství EU s firmou se však rychle zhoršilo kvůli obviněním, že upřednostňuje vztah s britskými úřady. Problém s dodávkami je spojen se spožděním v očkovací kampaně v rámci celé EU. Obavy ohledně spoždění rostly poté, co společnost AstraZeneca sdělila, že kvůli limitům výrobní kapacity nemůže dodávat členům EU tolik dávek, kolik se původně předpokládalo. Celková zdravotní situace v Evropě se v posledních týdnech dramaticky zlepšuje. Sláva. Počet hospitalizovaných a úmrtí ve spojení s nemocí COVID-19 klesá, zvyšuje se počet očkovaných. Přibližně 46 populace Evropské unie obdrželo první dávku. Jestli si vzpomínáte, jak důkladně jsme informovali o Suezu, Výročí a také o problémech zpětých se zaseklou kontejnerovou lodí Evergiven. Téma dopravních tras a alternativ, tím hlavním se dál věnujeme, a také jsme přinesli článek o japonských alternativních dopravních trasách. Existují tři alternativní trasy, které jsou k dispozici pro propojení východní Asie s Evropou, čtvrtá je ve vývoji. První z nich je návrat na cestu kolem misu Dobré naděje v Jižní Africe, což byla trasa používaná před dokončením suezkého průplavu. Zjevnou nevýhodou je, že je výrazně delší a proto finančně nákladnější než alternativy. Další možností, která v posledních letech přitahovala pozornost, je arktická trasa severně od Ruska. Tato trasa se díky slábnoucí ledové pokrývce v letních měsících stává stále splavnější. Jedná se o Vedlejší účinek rostoucích globálních teplot a také o vylepšenou technologii lodí, která umožňuje pravidlům pracovat ve vodách, které jsou alespoň částečně pokryty ledem. Existují jasné výhody. Cesta je zkrácená z přibližně 38 dnů na pouhých 19, což dramaticky snižuje množství potřebného paliva i emise znečištění. Když jsme u toho Ruska, tak Elon Musk z Tesly samozřejmě naznačil, že by jeho společnost mohla chtít na ruský trh. Elon Musk naznačil, že by jeho společnost mohla začít investovat v Rusku. Zakladatel společnosti Tesla a SpaceX oznámil, že firma Tesla by mohla vstoupit na ruský trh a na trhy zemí společenství nezávislých států. Také připustil možnost stavby závoru na výrobu elektrických vozů na území Ruské federace. Myslím, že budeme brzy přítomni v Rusku. Myslím, že to bude skvělé. Také musíme víc pozornosti věnovat Kazachstánu a dalším zemím SNS. Je to pro nás důležité, řekl Mask proslovu na vědecko osvětové maratonu. Novoje znání je No, z Maska už padalo ledas, co. Vzpomeňte si na jeho adoraci vůči kryptoměnám a jak to pak dopadlo, jak když už tak adorované z jeho strany nebyly. A ve spolupráci s Transform Europe jsme se podrobněji podívali na volby v Madridu a na odchod významné e, politické osobnosti Pabla Iglesias z politiky. Volební výsledek v Madridu nemá přímý vliv na progresivní vládu ve Španělsku. Do příštích všeobecných voleb zbývají dva roky a právě federální systém ve Španělsku znesnaňuje to, aby zradikalizovaná pravice získala nezbytná spojenectví pro vládu na celou zemí. To ale nemůže znamenat, že přestaneme být ostražití vůči radikalizaci pravice a mediálním zprávám, které demonizují veškeré progresivní myšlení. Pablo Iglesias odešel z politiky, protože si sám uvědomuje, že jeho postava byla demonizovaná způsobem, která má v pro negativní dopady. Tím se pro stranu Podemos otvírá nová doba, která do jisté míry ukončuje cyklus cyklus započatý vnutí 15M, jiný nároz česky rozhorčení před deseti lety. Pablo Iglesias je do značné míny zpět také s bojem proti navrhovanému řešení dluhových krizí. A v této souvislosti jsme připomněli, že dluhy v eurozóně jsou stále vleklým tématem a situace v Řecku je závažná a dluh nesplatitelný. No takhle to, to dopadne, když se dostanete do spáru věřitelské trojky. Přivedli. Ukázali jsme graf na základě údajů Eurostatu, přičemž dluh některých zemí eurozóny překročil jejich HDP. Situace je obzvláště závažná v Řecku. Finanční krize, která zde panuje od roku 2010, v kombinaci se současnou krizí pandemickou a nedostatkem cestovního ruchu, který je klíčový pro tuto zemi, posunula státní dluh na více než 205 HDP. Také v Itálii, na Kypru, v Portugalsku, Španělsku, Francii a Belgii dluhy převýšily. Celkový HDP té dané země. Se státním dluhem téměř 70 HDP Německo pod evropským průměrem, který je 98,1 Nejméně zadluženou zemí eurozóny je Estonsko. Dluh zde odpovídá asi 18,2 HDP. Pojďme se ještě podívat do Velké Británie, kde se projevil Dominic Cummings, bývalá hvězda poradinská premiéra Johnsona. Bývalý poradce britského premiéra Dominic Cummings kritizoval současnou vládu za její rané kroky v boji proti koronaviru. Cummings se tak pustil do války slov z Downing Street a byl již obviněn, že médiím prozradil obsah interních rozhovorů a dokumentů. Cummings z místa premiérova poradce odešel v minulém roce, do té patřil k nejvlivnějším poradcům Borisa Johnsona a sehrál důležitou roli ve volební kampani v roce 2019 a také v referendu o Brexitu v roce 2016. Jeho kritické výpady tedy podle komentátorů mohou mít dopad. No a také jsme přinesli informace o celosvětovém summitu zdraví, který se konal 21. května v Římě. Proběhl virtuální formu a byl zvláštní událostí předsednictví skupiny G20 uspořádanou Itálií ve spolupráci s Evropskou komisí. Podle italského premiéra Mario Draghiho globální krize neskončila a je potřeba jednat rychle. Musíme zrušit obecné zákazy vývozu, zejména pro nejchudší země. Mnoho zemí si bohužel nemůže z finančních důvodů vakcíny proti COVID-19 dovolit. Musíme také pomoci zemím s nízkými příjmy, včetně Afriky, vyrábět vlastní vakcíny. V budoucnu budeme pravděpodobně potřebovat více očkovacích cyklů a zvýšení produkce je zásadní. Jedním z návrhů je pozastavení patentů na vakcíny. Itálie je této myšlence otevřena ovšem cíleně s časovým omozením, aby nebyly ohroženy pobytky k inovacím pro farmaceutické pro farmaceutické společnosti. Tento návrh však nezaručuje, že země s nízkými příjmy budou skutečně schopné vyrábět své vlastní vakcíny. Musíme je podporovat finančně a specializovanými dovednostmi, řekl Draghi. A když jsme u těch vakcín, tak z Itálie ještě odskočíme do Brazílie, kde je prezidentem ano stále a sociál Bolsonaro. Uh... Brazilský prezident Jair Bolsonaro se o víkendu připojil k motorkářské demonstraci v Rio de Janeiro. Průvod motocyklistů sledoval asi 40 kilometrů dlouhou trasu, která vedla přes slavnou Copacabánu a i panemu až na pláž Flamengo, kde prezident pozdravil své příznivce. Projevu Bolsonaro řekl, moje armáda nikdy nepůjde do ulic, aby vás nutila zůstat doma. A dodal, bez jakéhokoliv vědeckého důkazu, Zavedli guvernéři a starostové uzávěry a zákazy vycházení. Jsme připraveni přijmout kroky nutné garantování vaší svobody. Motorkářské akce se zúčastnilo asi 10 000 účastníků. Já se omlouvám za moje funění, ale přemýšlela jsem, jestli mám říct, že Bolsonaro je zločinec a fašou nebo ne. Brazilský prezident dlouhodobě čelí kritice, že se v době pandemie staví proti uzávěrám, které experti považují za jeden z kroků, který pomáhá omezit šíření viru. Brazílie byla pandemí těžce poškozena. Bolsonaro v uplynulém roce označil nemoc za chřipečku a doporučoval k její léčbě antimalarikum. zemřelo v souvislosti s koronavirovou infekcí 448 tisíc lidí. To je zločinec, A celkově se zemi nakazilo kolem 16 milionů osob. Pojďme na domácí scénu. Tady to byl taky hodně zajímavý týden. Hnedka na začátku Jan Kulvajt, který se zaobírá modelováním vývoje pandemie, upozornil na to, jak promořovači vystrkují drápy a snaží se přepsat, co se stalo. Třeba takový šmucler, který vyplavává úplně všude. Budeť by ne, stop 09, Miláček, veřejnoprávní televize. Bartoš a Rokušan z koalice Piráti a Stan potvrdili, že zvyšování daní až poslední možností. Hoši, hoši, buď nemůžu počítat, nebo nechtějí počítat. Vzhledem k tomu, že Česká národní banka docela razantně zvýšila svou inflační prognózu, tak to znamená, že se asi budou dříve zvyšovat úroky, než se očekávalo. A teď jsem teda zvědavá, co chlapci vymyslí. V prostředí, které bude ekonomicky mnohem restriktivnější. Je to těžká situace, která může skončit buď dluhovým nárazem do zdě, nebo s běsilými škrty, které položí ekonomiku jako 2012-2013. Prozatím mohu říct, že pánové si nechtějí tak nějak připustit realitu. Průzkumy pro sociální demokracii nevypadají vůbec dobře, no a KSČM se stále nepodařilo odvolat soudruha Filipa, který na místě předsedy trčí jako pecka v datli. Očividně mění být u poslední chvíl této strany a ne takový hodně special dárek ke stoletému výročí. Gratulky! Nejvtipnější na tom je, že strana, která by chtěla měnit systém, není schopna změnit ani svoje vedení. No. Týdnu dominovala kauza Ferry, na kterého prasklo jeho prasácké chování ženám, které v řadě případů navíc indikuje trestniční znásilnění. Bylo zajímavé pozorovat reakce třeba kníže pána, který se Ferryho vehementně zastává asi si vzpomněl na svou šlechtickou minulost, ale právo první noci. A ne, me too, co už, Karle? E, knížete asi okouzlo, že Ferry svoje prasárny prováděl s plackou Václava Hava na klopě. To pak všechno tak nějak vypadá lépe. Pozoruhodná byla reakce médií opozice, k která dříve bez důkazů, které dodnes nemáme a nebudeme jí mít nikdy, reagovala na článek Janka Kroupy a vůči Hamáčkovi padaly slova jako vlasti zrádce, velezráde, velezráce, jim to tak nějak zpívá, a pomalu, aby se Hamáček vyšel příjmem přenosu. Tady máme zcela jinou situaci, protože to důkazní břemeno je skutečně mimořádné. No a televize měla hned péči, jestli jako to není před volbama a jestli to nemůže ublížit jejich milovaný top 09. Ach, chodáček Ferry, a chudáček Ferry, presumce neviny. A ne, on je vlastně fra je, že rezignoval. No, to je panečku sonda, teda nejen u našich médií, tam už mi to zase tak nepřekvapí, ale i do hlubin, nebo spíš stoky společnosti, kde se místo solidarity s oběťmi rozezní moudra typu, že je třeba toho násilníka odsunout i s tím nočním stolkem. Kvůli rozsudku soudu přišlo mega rozvolnění na poslední květnový den od bazénů po vnitřní restaurace, kluby, všechno možný. Vzhledem k tomu, že potvrzení o textech se nekontroluje, že drtivá většina populace není plně naočkována, to může mít jako dost dramatické dopady. Ale což, otvíráme, jedeme do Chorvatska. Nechat se omámit klesajícím počtem nakažených postupně během týdne pod 500, to už jsme jako jednou udělali. A jak to dopadlo, máme přes 30 tisíc mrtvých. Blížíme se závěru, takže musím ještě stručně zmínit, že Honza Zeman dál pokračuje ve svém seriálu o klimatické změně. Petr Šnul napsal o Gretě Thunbergové a jejím vyjádřením vůči Palestině, které z obdivovaného idolu eh, jí uvrhli do masivní kritiky. Eh, dále to byl článek Petra Kužvarta o nekritické rusofílii, který zbudil váš zájem a dostal se i mezi nejčtenější. Já jsem se nepředloženě podívala na některé příspěvky na sociálních sítích, které které nemůžu si pomoct, jsou zdrojem absolutní debility. A jak jsem se rozšílila, tak jsem napsala článek o ekonomické negramotnosti, například příkladu minimální mzdy. Na no a Petr Rulák zabudoval s článkem, jak unášet letadla, když si vzpomněl, že takový únos letadla jsme tu už před pár lety měli připomeňme, napsal Petr Rulák, jak v podobných situacích jedná liberální demokracie. V létě 2013 získali američané informaci, že v letadle bolívijského prezidenta Morále se na trase Moskva lapas se nachází americký občan Edward Snowden, který o několik měsíců dříve přinesl skandální odhalení o šíři amerických spravodajských aktivit. Podobně jako Pratasevič i Snowden je řadou lidí považován za bojovníka za demokracii. Oba jsou však také svými vládami považováni za teroristy a doma jim hrozí ty nejtvrdší tresty. Jako dnes Lukašenko, ani tehdejší prezident Obama neodolal pokušení využít momentu zranitelnosti nepřítele. Situaci měl o to složitější, že bolivijské letadlo bylo prezidentské a tudíž pod ochranou norem imunity, které jen teroristé. Navíc se nehodlalo přiblížit vzdušnému prostoru USA. No a jak to bylo dál, si možná pamatujete, ale Petr Druhák samozřejmě intenzivně připomíná, že jak si Evo Morales musel, musel přistát, protože holci to Spojené státy tak přáli. No a na konci, samozřejmě, mně nemůže chybět skvělý Pepa Buřič, který psal o tom, že v, multipolár, v multipolárním světě je záska na jednu jedinou velmoc málo prozíravá. Oznámení Ruského ministerstva zahraničních věcí o zařazení České republiky na seznam nepřátelských zemí bylo zatím vyvrcholením úspěchů. Ironicky, české zahraniční politiky posledního půl roku. Vlastně jsme na to nepotřebovali ani půl roku, píše Pepa Buřič. Za čtyři měsíce jsme se stačili dostat do konfliktu se dvěma světovými velmocemi, s Čínou a Ruskem. No, to je výkon. Není v podstatě ani překvapením, že tuto skutečnost přijala velká část naší politické scény s nelíčeným jásotem. Proč tomu tak je, by stálo za samostatné pojednání. Oh, že i psychiatrické pojednání. My se teď omezme jen na konstatování, že za situace, kdy dochází ke změnám ve světové politice a svět se stává stále ve větší míře multipolární, je takové chování českých politiků málo pochopitelné. Sázet jedna jednu ze světových velmocí je málo prozíravé. Ku podivu, v naší politice zjevně přetrvává stále ještě přístup minulosti nejenom v tomhle. V období studené války zde byly pouze dvě mo mocnosti a bylo logické, že bylo nutno si vybrat. proč ta volba tehdy padla na sovětský svaz, bylo také víceméně jasné. Patřili jsme do no východního bloku, protože takto bylo domluveno v Jaltě a Tehránu. Dále si přečtěte sami, článek eh, Pepy Buřiče, který eh, rozebírá naší velmi nemoudrou zahraniční politiku, když to řeknu slušně. No a jsme na úplném konci. Budeme rádi, když nás podpoříte v našem čím dál těžším úsilí. Udržet časopis volně přístupný, bez dí, bez reklam, abychom nedopadli podle sloganu, který mě tuhle napadl. No one can hear you, nobody cares, nothing will come of this. My chceme, aby náš argument byl slyšet, aby z něj bylo důležité médium, aby to byla komunita lidí, kteří se nechtějí jen nechat krmit mainstreamem. Věřím, že v tomhle snažení nám pomůžete. Příští týden naslyšenou zdraví vás Ilona Švihlíková.